Ahoj, vítám vás u nového videa na kanálu Svět Čipek a dneska se po nějaké době opět podíváme na šipky od firmy Winmau a to na šipky Winmau Leonard Gates 24 gramů. Tak pojďme na to. Zdež můžeme vidět krabičku šipky Leonard Gates 90% Wolfram 24 gramů. Pohled na Leo Gates, pohled do krabičky, na násadky, na šipky. Jdeme dovnitř. A toto vás čeká vevnitř. Dostanete tři barely Leonard Gates, tři Vectra násadky a Soldier Leonard Gates letky. Jdeme se podívat na Close Up Look. Zde již můžeme vidět šipky v Close Up looku, respektive barely. Jsou osazeny 26 mm černým hrotem. Mají zahnutý nos, kde je jeden multi-ring a Celý straight barrel má průměr 6,4 mm, je dlouhý 54,7 mm. Takže takový hezký průměr, možná je trošičku uší na svoji váhu, ale pocitově je úplně skvělej. A 90% šipky bych řekl zabírá jeden a ten samý grip style a to je Micro Multi Ring protkaný horizontálními drážkami o černé barvě. Silný multi-ring a mikroringy protkané tou drážkou. Dodává to pocit takových čtverečků, který dost řežou do prstů. V přední části máme pět takovýchto sekcí, poté je hladká část z mini zářezy, někomu může sloužit jako dobrý referenční bod, a v zadní části poté tři opět stejné a v zadní části opět po té tři stejné sekce. Na této šipce není Winmau logo, což je docela dost překvapivý, ono se ani nemá kam vlíst. Ta šipka má ohromný grip, i když po čase asi ohranej bude trošku menší. Mně slouží jako dobrý referenční bod tady toto, já si tam dám vlastně svoje prsty, protože tady to je jako už hodně na mě, respektive dávám si ty prsty zhruba někde tady, abych měl jednu tu část na prstu a tady, abych věděl prostě, že jsem pořád stejně a druhý prst si dávám sem, takže pořád tu šipku nádherně cítím. Ta šipka má grip tak 8,5 z 10 a drží se velmi, velmi pohodlně a jelikož ten grip je téměř všude, kromě té hladké části stejnej, tak budou spokojeni v podstatě všichni gripeři. Nyní se již ale pojďme podívat k terči na samotnou hru. My jsme u terče, budeme dneska rád s tímhle setupem Leonard G 24 g a MIDI Mission Force 90 násad koletky. Pro ty z vás, co jsou tady trošku víc OG, tak si určitě pamatuju, že jsem tyhle šipky už jednou natáčel, ale natáčel jsem jich 20 gramů soft verzi, takže video vám vyběhne určitě nahoře a teď už jdeme na nějaký hody a potom klasický kriketový čísla, zavření, středy a závěr. Let's go! Tak, tyhle ty šipky strašně moc bounce outujou. Nevím, čím to je, ale bounce jako strašně. Možná technikou hodu, nebo tím, že mají tolik gripu, že na to nejsem zvyklý. Těžko říct. Ani si nepamatuju, jak jsem dopadl se softama, ale zvýrazním vám to pak v tabulce. toto nejsou jediné šipky, které tento týden vydou. Pokud to vyjde, tak ještě v sobotu vyjdou Red Dragon Gerwin Price. Tak. Dejme tomu, že jsme rozházení. Pojďme na to. Pode mnou můžete vidět skore. Jdeme na to, kriketový čísla, začínáme na 20. Let's go! Oh, tři body, ale ta třetí byla nadějná. Dobrý start, dobrý první šipka, pak už tolik ne. Jdeme devatenáctky. Tři body. Osmnáct. A se tři body. Takže 9, 17, 2 body, takže 11. No a 17 mi historicky jdou asi nejvíc, co si tak pamatuju. A nevadí, jdeme 16. 4 body, takže máme 16 bodů. 4, 2, 15. 15 bodů po 16 a jdeme na 15. Jeden bod. 16 bodů. 16 bodů píšeme do tabulky, to můžete vidět právě teď. A jdeme na nějaké zavření, dáme si 99. Když trefíme triple, tak samozřejmě půjdeme 10 nebo 16. Když trefíme single, půjdeme zkusit top stops. Když nám nepůjde top stops, půjdeme 60 nebo 10. Uvidíme. Let's go. Nevyšlo. První křížek. Druhý pokus. Zase křížek. Třetí pokus. Asi nevyšlo. Skoro. Pojďme zkusit ještě 95 přes 19. -ky. Toto zrovna byl double. Druhý pokus na 95. Jeden double by byl, ale škoda, až pozdě. Třetí pokus 74. Double 16 by tam byl, kdybych trefil tu po 14. Ani 95 nevyšlo, co si dá dělat. Dáme 3 hody na střed a pak nějaký závěr. Nula. Nula. Třetí pokus na záchranu zápasu Záchranu nulového skore. Tři! Come on! Tohle by bylo všechno k šipkám Winmau Leonard Gates 24g Dejte mi do komentářů vědět, co na tyto šipky říkáte já už jsem je jednou natáčel a jako tehdy i teď já asi nejspíš prodám v bazaru, který vyjde příští týden. Děkuji vám za zklidnění tohoto videa. Dejte like, napište komentář, jak se vám video líbilo a já se na vás budu brzo těšit u dalšího videa. Ahoj!